Ahoj. Dámy a páni, jenom na začátek, bez hudby, bych rád něco řekl. Všichni se mě budou ptát na tu situaci ze Sárí, to je všechno, co k tomu řeknu. Udělal jsem kravinu jako každý člověk kdy v životě. Nebudu se tady omlouvat nebo vymlouvat, byla to chyba, jsem piča, přiznávám to. A poprosil bych vás, i když to většina nebude respektovat, abyste to nechali už plout. A jsem tady hlavně proto, protože se nemám chuť utápět ve smutku a ve stresu. Tak jak jsem vám to vždycky říkal já, i když to fakt není jednoduchý, tak jsem prostě chtěl přijít a nechtěl jsem sedět jenom na židli a poslouchat hudbu a přemýšlet nad tím. Takže jsem tady hlavně proto, že chci vás pobavit a chci pobavit i sebe. Udělal jsem chybu jako každý člověk v životě udělá, čas nevrátím, nechtějte to po mně a mrzí mě to a dál bych pokračoval ve streamu. Tak. Ja, ja, koko, čambo, a ja, ja.